выйдем, я где-то буду на видео. Doufám, že bude ten nějaký sprák. Dobře, viděl jsem. Musíme se tam nějak rychle dostat, aby ostatní lidi, aby se tam nemohli vzít ty zbraně. A tak na něj to naboje. Lidi, tuto bude stačit. Aspoň nějaký zbraň najdem. Doufám. Ne. Nevadí. Jdem dál. Musíme co nejvíc nazbírat, nejvíc lootu, aby jsme si mohli vyhrát s ním. Zkusíme do toho věže, že náhodou nebude nějaká sniperka. Zkusíme co rychle nahoru. Ještě o jednu. Tak. Není tam spíš pistol. Ani, prozatím to stačí, že teď něco nenalutujem. Tak. To je nějaký past. Já jsem si, jo, jsme v zóně. Dobrý. Já vždycky jsem skáčel, nebo někdy jsem tady v zóně. Je po navzdory síly. Zdrhat. Půjdu se ještě kouknu na ty, jsem nahoru na ty baráky. Ale uvidíme. Uvidíme co jak dál. Ale už tam je někdo. Tam. Máš tak dobré věci nemáme, no, aby jsme mohli jít proti někomu a tam někdo běžel. NN, tam běžel jeden typek. Zkusíme si něco tady najít, nějaké zbraně, aspoň nějaký, aby jsme měli. ...59 lidí, no. Ale tam je nebude tady něco. Co to je? Nevím, nějaká voda, granáty. To prozatím se to hodí. Granáty. Nevím, do paťušku je, můžete si jenom 5 věcí, no. Pořád se kroužím od toho. To je nějaká chata. Tam běžel jeden dole. Rokada. To je dobrý na blízko. Tak. Tady nikoho nevidím, tam nepoběžíme, tam. Tady vůbec nepoběžíme. Tady vůbec. Zóna se pohla, fialový, kde
Остальное. Скушать сайдик выйдет. Так. Сюда было чисто. Сильно мне игру прищал, так не устать чуть а тут а уж так а уж když jakoby tak klekneme, tak nás nikdo neuslyší, tak od by jsme šli jak pomalu. Hle. Měl SMGčko, no. Vy můžete vidět, že jsme teď žena. Že tady budou taky pár hodin lidí. Jo. Ne, tak vidíme, že jsme tady sami. Ne, tam jeden. Co nejrychleji zbraň najít a zabít ho. Tady je nahoře. Česká. To byl kara, to nic, to nechceme. Tady je v tu tom, co nejde v nejlepší zbraně. Vidíte? Teď, aby nás nezabila. Nezabil, nevím jak. Musíme se nějak schovat. Blokáda. Nevíme, že kde bude, tak si radši připravíme zbraň. Klikneme si. Nejsme daleko z té zóny. My nás neslyšeli, tak si radši kliknem. A otevřeme dveře. Tak tady jsou budou náboje. Ty náboje nepotřebuju. To je co? Nechceme. Tam SMGčko, to bychom tam mohli jít pro to. Ne SMGčko, no. No něco kolik let tam je, nevím teď. Taky nechcem. Taky tady jsem byl. Zkusím rozbít kontejnery. To někdy vypadala i bandáže nebo něco takového, no. Máme jít tam proto. Jo, vlastně zóna. Tak nevadí, necháme to tam. Na tom si necháme tuto a musíš tak někde najdem. Musíme do zóny.
Musíme tu to zničit, aby to šlo. No tak. A už to není. Zkusíme někde tady si zakempit. Tak, aby nás nezabili. To není zóně, ne, není. Tam jsou kontejnery, nevím. Vždycky tady jsou ty baráky nějaký. Tam je jeden typek, tam. Vidíte ho? Teď skočil dolů. Tady jsou ty baráky, no, zkusíme, no. Na dálku si připravíme brokádu. Na blízko vlastně takhle. Na dálku si máme tady sniperku. Klepneme si. My jsme v zóně. Vot. Tak moc riskuju tady běhat. Zkusíme tady někde zakempit, tak. Zkusíme se tam vydat. Ale ještě vidět, že nikoho jsme nezabili. Tak můžeme vidět, že tady nikdo ještě není. Že bychom ho zabili. Ještě s nikým jsme se tady nestřetli. Nejhorší, že oni tady někdo zakempí a už potom začne po vás střílet a jenom nevíte, že odkač. Zkusíme vylézt na tu věž tady. Jak říkám, že na blízko je nejlepší ta brokada. A když chcete střílet na dálku, tak nejlepší buď tu ten sniper, co mám, anebo SMGčko, nebo jeho cijaký AKčko. Ale tady je Česka, tak tady nikdo nebyl, jak vidím. Jo, nikdo tady nebyl. No, tady je. Jeden zbraň. Bandáže. Taky kameny. No a teď musíme běžet do zóny. Tak aby nás nikdo neuviděl. V těch barákách, tak musíme co nejopatrnější běžet do zóny, ale zkusíme to nějak. Vidíte, už to je maximálka, co můžeme vzít do toho do baťohu. 5-10 věcí můžeme vzít. Víc ne. Ten keř je v zóně. Myslím. No, je v zóně, jen tak kousek, no. Jen tak, tak. A tam se někdo něco stavěl. Koukneme se tam. Jo. Jo. Já jsem to říkal, že jenom tak. No.
Zkusíme se tam nějak vydat do té zóny. Jo, tam bude jeden. Tam už se něco stavil. A co tady? Zkusíme. 8 lidí. Máme 115 dřeva, tak to by asi mělo stačit, aby jsme něco postavili, aby jsme to přežili. Buď si postavíme, anebo budeme hrát tu keříkovanou. To je nejlepší. Chytíte keř a tam zakempíte a už. Myslíte, že tam bude někdo? Zkusím, co mi už tady byl. Že jo. Počkejte, to bude nějaký určitě nějaký past. Jo. Tam si něco někdo taky stavěl. Tam můžeme vidět. Tam je týpek. Počkejte. Vidím, že kam poběží. Ops. Jsem tady někoho slyšel. Zóna se pohl. Tam jsou nahoře. Borci, jeden je za stromem. Ne, tam si staví. Taky si něco postavíme, zkusím. Zkusíme se taky střihal, no. Pět lidí. Tak ještě 4, 2 jsou nahoře. Ještě 2 někde musí být. Si myslím, že jsou prostě v té zóně, tak nevím, že budou. Kdyby teď šel někdo tam za, tak jsme mrtví. Dobrý, jsme v zóně, tak oni musí. Tam je. Má snipu. Tak. Škoda. Jsme skončili pátý. No a tady jeden šel. Dokončíme. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte hodit like a odběr a u dalšího videa se s váma uvidím. Tak se mějte. Čaute. Kdybyste chtěli dál pokračovat v tuto hře, přidělal livestreamy. Když tam bude 10 lajků, tak bude pokračování Fortnite.